rozhodli jste se uzavřít manželství. Tam se vás před církví a před Bohem. Je toto vaše rozhodnutí svobodné a upřímné? Ano. Chcete si slíbit lásku, úctu a věrnost. Tam se vás před církví a před Bohem. Zavazujete se k tomu opravdu na celý život? Ano. Chcete založit rodinu. Tam se vás před církví a před Bohem. Přijmete děti od Boha ochotně a budete je vychovávat podle Božího zákona? Ano. Já, Miroslav, odevzdávám se tobě, Aneško, a přijmám tě za manželku. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu ať mi pomáhá. Amen. Já, Aneška, odevzdávám se tobě, Miroslave, a přijímám tě za manžela. Slibuji, že ti zachovám lásku, úctu a věrnost, že tě nikdy neopustím a že s tebou ponesu všechno dobré i zlé až do smrti. K tomu ať mi dopomáhá Bůh. Amen. Co Bůh spojil, ať člověk nerozlučuje. Požehnej vás všemohoucí Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte do Razí novomanželé. Láska nikdy nepřestává.